Čus krabus, tady Tamaka a máme tu poslední teorie sezóny 9. Life event je za námi. A i když jsme měli s Mitem trochu nahnáno, že se do hry nedostaneme, i teď jsme měli štěstí a event mohli dokonce vidět z dokonalé pozice. Pokud jste event neviděli, můžete se kouknout na naše nebo Mitovo video. Kromě toho, že o víkendu probíhá ve Fortnite World Cup, který když budete sledovat na YouTube, tak budete získávat odměny v podobě sprayů a wrapů, podmínkou je mít propojený YouTube účet s Epic Games účtem. Návod najdete na webu Epic Games. Pokud nechcete jen sledovat, ale zahrát si, avizované odměny za oslavování druhých narozenin jsou až do 28. července ve hře. Změnící se sezónou bude opět Support a Creator soutěž pro všechny, kteří zadávají kód Don't Hug Me s pomlčkami do item shopu. Tentokrát to ale bude jiné a soutěž oznámíme na Instagramu, tak si zkontrolujte, zda nás sledujete na Instagramu a máte kód Don't Hug Me zadaný v item shopu. Pro ty z vás, kteří chtějí změnu, dneska s Gestalgorem budeme hrát od 19 hodin na streamu nejnovějšího Wolfensteina Youngblood. Vy, co nás sledujete od počátku, víte, že jsme začínali na Siege a že se na kanálu videa objevují. V pondělí vyjde první speciální edit Siege a velice mě zajímá váš názor, tak si dejte upozornění a koukněte na to. Siege je naše srdcovka a doufáme, že i vám, kteří ji neznáte, díky novému editu přiroste k srdci. To byly novinky z našeho světa. A teď se vrhneme na novinky ze světa Fortnite. Storm Scout Sniper Rifle je novou zbraní tohoto updateu. S damagem 81 a 85. Při headshotu je to 202 a 212. Dále můžete najít narozeninový dárek a dort, který dává 5 HP a 5 shieldů. Event je za námi. Reakce byly jak pozitivní, tak negativní. A ačkoliv jsme čekali velký zájem o tento event, tak čísla bohužel ukazují, že zájem od prvních eventů klesl o více jak 70% a dokonce se nezařadil mezi top 10 nejsledovanějších na streamu. Nahrává to tedy naší další teorii? Nebo to je tím, že lidé si to raději zahrají, když vědí, že neumřou a event uvidí? Ale shrňme si to. Bylo super to vidět, jen jsme očekávali větší změny na mapě, které měla udělat příšera demolicí a bojem s robotem. Kolektivní HP se také neudálo a velké naznačení nového děje či ukončení děje s Vizitorem se taky nestalo. Neo Tilted opět stojí nezničené, Pressure Plant také nebyl zničen a ani Loot Lake nepoznal větších změn kromě orbu. Takže co tu máme? Proč nedošlo k velkým změnám? Je možné, že se i přes opakované výhrady vývojářů dočkáme nové mapy? Většina her přidává nové mapy, ale Epic zatím drží slovo a díky nesmyslným příběhům upravuje mapu k nepoznání od první sezóny. Vytvoření nové mapy by zabralo mnohem více práce, ale co když chtějí natáhnout odpadlé hráče pomocí nového příběhu? Co myslíte vy? Kromě kostry monstra probodnutého mečem, které nesmírně rychle zarostlo, nám po eventu zůstal orb. Orb, který díky vyrvání ven začíná být čím dál více nestabilní. A den, který byl den eventu, pojmenoval Mustard jako nulový bod, tedy výchozí bod všeho dění. Není tajemstvím, že orb napájí nová města jako Tilted a Megamall. Co když nestabilní orb způsobí v nejlepším případě blackout, výpadek dodávky proudu a zase se ocitneme na začátku. Bude výpadek energie začátkem sezóny 10, která začne 1. srpna, nebo se orb stane natolik nestabilním, že vybouchne a získáme tak novou mapu? Bude víkendový World Cup rozloučením s tím, jak známe Fortnite? Nebo co by mohlo být horší, proběhne jen nepatrná změna a rozuzlení se dočkáme až na konci sezóny 10? Myslíte si, že by nám to Epic udělal? Orb je očividně jediným katalyzátorem budoucích změn. Orb by měl mít tři fáze, kdy se čím dál víc rozpíná. Zde můžete vidět, jak to bude vypadat. Nedávno orb přešel do fáze 2. To znamená, že ještě před sezónou 10 bychom se mohli dočkat fáze 3. K jaké verzi se přikláníte vy? Zničí orb celou mapu, jen její část, nebo se dějí dovíme víc až po začátku sezóny 10? Epic si čím dál víc chrání soubory a není tolik teorií o sezóně 10. Ale i tak jsou zvěsti, na co bychom se mohli těšit. První z nich je mlha. Mlha, která zahalí mapu a tohle vypadá opravdu super. Dále to vypadá podle líků, že bychom se mohli těšit na druhý koncert Marshmallowna a Lasera, protože se objevil Major Lazer Dance v souborech. Také se objevily spekulace o možnosti hlasování v shopu o skin. Jak to bude vypadat, nemáme zatím představu. Vrátí se Risky? V souborech hry se opět objevilo. Myslíte, že to je znamení? Prý to byla jenom chyba líkra.
Tematicky se prý sezona 10 bude týkat cestování časem a prolínání časových pásem. Vrátí se raketa, která také hlásala Zero Point? Vrátí se Dusty tak, jak ho známe? Protože víme, že Orb, kromě toho, že napájí města, také pomohl vrátit z minulosti jednu zbraň. Tudíž víme, že má Orb moc propojovat dimenze a tím, že vybouchne, by se mohl časoprostor narušit. Nebo nás vtáhne do jiné dimenze. Bude po mapě díky roztříštěným dimenzím bordel a prolne se staré s novým? A co ty typy civilizací, jak se o nich zmiňoval Master? Setkáme se s nimi díky explozi Orbu? Master přeci říkal, doufám, že budu naživu, abych viděl transformaci civilizace typu 1 na typ 2 a myslím, že je dost velká šance, že dosáhneme typu 3. Civilizace typu 1 je civilizace schopná využít veškeré zdroje své domovské planety, která by se podle Masterda měla vyvinout na typ 2. Tou je civilizace schopná využít veškeré zdroje své domovské hvězdy a když se povede, tak se vyvinou ještě více na typ 3. Tou je civilizace schopná využít veškeré zdroje své domovské galaxie. Je možné, že tím myslí, že přežijeme výbuch Orbu. Líklá mapa, Twitterem a naším Discordem koluje tato fotka. Tvrdí se, že je z traileru na World Cup, ale na vlastní oči jsme to neviděli. Jestli je to nová mapa sezóny 10, pak vidíme, že místo Neotilted je změněno. Co myslíte, je to pravé nebo nás tahají za klepeta? Sezóna 10 bude spuštěna 1. srpna. Předpokládáme, že od 13 hodin už budou servery spuštěny. Battle Pass bude stejně drahý jako každou sezónu. Pokud se rozhodnete si Battle Pass pořídit, nezapomeňte zadat kód tvůrce. V našem případě je to Don't Hug Me s pomlčkami. A zároveň si nenechte ujít Support a Creator soutěž, kterou uveřejníme na Instagramu. Co nás čeká, se dovíme už brzo. Bude nová mapa, nový příběh, nová civilizace? A jaká je vaše teorie? Tak zase příště v další sezóně. Cílu v rukách, světlo v duši.